Dobře,
Ano. Nevadí, pojď zase, rozeberem to. Pojď, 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 pojď. Dobře, Rurik, pojď. Pojď tam, pojď tam, pojď tam. Pomož mu! Dobře, Rurik, pojď. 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 Dobře,
10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8, 10, 8,
kamieniu. Aldo, Ilias! Ilias! Ty ale hej, přišli vám na nový! Počti všichni, každý jedno! Pojďme! Jeno, výborný pohyb, to je ono. Sobič. Pojď na půl, k sobě. Každý hráče! Míšo, Míšo, dobrá Marino. Míšo, u toho souboju pojďte, já vím, že to je těžký, ale musíš vyskočit rukou něco. Vy stojíte. Veno, zatáhni, Veno. Veno! Míšo, křičte!
Píšo, mluvte! Ale prosím vás, pánové, každý má hráče! Každý! Ten souboj, ale... Tak mávej férově. To vás nevadí, lepší, lepší! Pesík ne, tak to polož a vypadni odsaď. No to víš, že jo. Tak mávej férově. Ada! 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 Ada
Ano, to je ono, zde nahoře.
Ano. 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 Ano.
Pojďme, pojďme,
Dostup co dřív, vole. Zápeš, Tome, zápeš! Víš to? Vlaš to, Brdi! Mateš, trošku už přijďte! Hej! Ne rozhodčí, ale! Já sám, ale Romane, vole. Svol na zelu, chytám za krk. Pěkně, pěkně osmek. Ale vy ten brankář ho chytne za krk zelený, jo. Jo, chytl za krk. Je to možný toto? A vy se budete rozčilovat ještě. No tak ještě. Jo, fajku na krku. To neviděl? Ten zelený vůbec nedotkne. Vy se divíte, jak ti Gruzínci přijeli. Pozor teď! Mute, mute! Jana, aj tam, nejď to tam! Pojď, pojď, to je těžký, pojď! To je těžký! Ten se chytne zas, ale
dělá blbost, že to hodně dostane, ale... Tam ukažte jednu minutu cest. Daniel, Milo, schovejte, Kiško! Nastřižuj to! První! Skočí! Thank you.